Čau lidi, vítejte u tohohle prvního videa. Než začneme, nezapomeňte dát odběr a like. Sledujte mě na mém kanále. Dejte odběr hlavně. Potřebuji dosáhnout aspoň 100 000 odběratelů. Jo, tak jdem na to. Nikdy nekuřte, prosím vás. Pro mě hlavně. Já dříve kouřil. A teď už nekouřím. Protože jsem zjistil, že můj praděda kvůli tomu umřel. Dostal infarkt a spadnul ze schodu. Jo? A zmohl se vás. Takže ty, co kouří, tak přestaňte. Protože to leze strašně do peněz a ničíte si kvůli tomu plíce. A hlavně, já když jsem na kole a dal jsem si cigáro, tak jsem kvůli tomu se vyboural a tak čuš a nezamotne dát.